Takže přátelé, já vám přeju krásný dobrý den. Dneska je pondělí a vy jste mě už dlouho neslyšeli. Já sám jsem se nějak nemohl dostat k tomu, abych natočil nějaký příspěvek, ne že bych neměl o čem, to rozhodně ano. Ale těch věcí, které se udály za tu poslední dobu je tolik, že jsem uvažoval, čím začít a co vám říct a jak vám to říct. A ten příspěvek bude mít zajímavý název a já nebudu točit teďka nějaké dlouhosáhlé řeči, abych vás s tím neunavoval, protože čas je drahý a vy ho potřebujete využívat taky jiným způsobem a já také. A tento příspěvek jsem nazval úplně jednoduše, tak až skoro triviálně, jak postavit ptačí budku. Proč zrovna jak postavit ptačí budku? Dneska ráno mi to napadlo, když jsem právě měl takovou tu potřebu vám něco sdělit a honilo se mi spousta věcí hlavou a říkal jsem si, jak začít, o čem mluvit, o čem můžu mluvit, o čem nemůžu mluvit. Protože v poslední době je víc věcí, o kterých mluvit nemůžu, než o kterých mluvit můžu. A tyto informace prostě, které bych vám mohl říct, tak možná, že bych vás tím tak trošku vystavil i nebezpečí. Dá se to tak říct. Možná si teďka budete klepat na hlavu a říkat si, to snad není možné. Ale podívejte se na to, jak to dneska na tom našem světě vypadá. Jaké absurdity se dějí. A klepete si určitě na hlavu mnohdy nad různými věcmi, které budu teďka brát svět, ale třeba tu naši Evropu. Co se děje a říkáte si, to není už možné, tohle, že by takovéhle věci mohly takhle procházet, anebo že by se mohly tady zavadět. To je úplně na hlavu. No, přátelé, a jsme u toho. A potom půjdete dál a řeknete si, no ale ti lidi, co to zavádějí, teď oni přece jim musí být jasné, že to je tak destruktivní, to nemůže být ani pravda. A potom si zase položíte další otázku a říkáte si, jak si ti lidi to před svým svědomím vlastně obhájí, že takové kroky dělají, že ten svět a nebo vůbec ty lidi, kteří jim dali důvěru a kteří jim svěřili vládu nad územím zemí, kde žijí, nad tím, že by měli dohlížet na to, dali jim důvěru k tomu, aby dělali pro tu zemi a pro to obyvatelstvo v té dané krajině a zemi to nejlepší. A ono se to tak neděje, že? A takových otázek bychom si mohli položit spoustu. No a já jsem o některých věcech právě dostal dost stěžejní informace. A ty informace úplně mě obrátily jako kdyby můj život, protože spousta takových těch kotvících bodů, které si říkáte, že už máte vyřešené a že jsou prostě ty body, ke kterým se vždycky můžete vrátit a od nich se odrazit. Ta cesta, kterou jste prošlápli a znáte ji. A teď to všechno prostě se zboří jak domeček z karet a zjistíte, že to všechno je ještě úplně a zcela jinak. No, a proč chci tady bavit se o tom, jak se staví ptačí budka? Chci vám na tomhle jednoduchém příkladu právě, že budu mluvit tak jednoduše, protože jsem zjistil a já bych vám mohl říct proč. Proč to některé lidi nepouští k tomu vůbec něco slyšet? Proč třeba vy, kteří se snažíte doma něco říct, tak ti lidi vás odmítají, dokonce jsou na vás nazlobení, že jim něco o tom říkáte, prostě nechtějí to slyšet. Za žádnou cenu to nechtějí slyšet. A vy si lámete tu hlavu, proč tomu tak je? Vám to připadá tak jasné, tak srozumitelné, jako dává to smysl. A ti vaši blízcí nebo známí kamarádi tohle nechtějí vůbec přijmout za žádnou cenu. A dokonce to jde tak daleko, že se můžete dostat i jako kdyby částečně mimo tu společnost, protože si nerozumíte téměř s nikým.
No a tady začíná příběh, jak postavit ptačí budku. A já vám na konci potom, nebo ne, já vám to řeknu na začátku, protože když bychom vzali, jak postavit ptačí budku a na tom vám chci prezentovat tu práci, kterou vlastně nastupujete každý z vás. Pokud chcete ji nastoupit, pokud vás to k ní pustí, pokud vůbec můžete. Protože v těch dalších dílech se budeme bavit, že někteří vůbec nemůžou. A proč nemůžou? Uvidím, jestli to tady budu moci říct vůbec. Ale v každém případě pojďme se podívat na to, co se děje, když začínáme na tu cestu jít a jak to jednoduše vypadá. Jaké složitosti v tomhle můžou nastat. A já to budu právě připodobňovat k tomu, jak postavit ptačí budku. Řekli byste, taková ptačí budka, no co na tom je? Jedna dírka, bidýlko, prostě střížka, 4 stěny, malý domeček, který se prostě pověsí někde na strom, nebo na plot, nebo na nějaký kůl. Takhle jednoduše to vypadá na první pohled, když se podíváte na tu ptačí budku, nebo když si ji koupíte. A tady ta ptačí budka, aby se dala používat, tak vlastně musí být sestavená a musíte do ní nasypat to zrní a pověsit ji na ten strom nebo na ten plot. A pak třeba se dívat, kolik těch ptáčků, jak různé druhy tam lítají, se nakrmit, nazoubat se prostě, když potřebujou. A jaký, že to má smysl, anebo jakou to má podobnost s vámi. No, přátelé, podívejte se na svůj život. Kolik různých technik nebo kolik různých návodů jste použili a kde vlastně jste? Kolik se toho ve vašich životech změnilo? Proč neustále bojujete s těmi samými závislostmi, propadáte se do stejných skepsí, žijete v depresích, padá na vás toto prostředí, jste v zajetí toho kapitálu nebo toho světa těch peněz a nemůžete se od něho otrhnout, protože by vás to všechno zničilo. A jaký to vlastně má smysl? A tím se dostanu vlastně i k té samostatné práci a k pochopení toho všeho, o čem dneska budu mluvit. Když chcete opravdu postavit ptačí budku, tak si musíte sehnat materiál. To znamená, že potřebujete nějaké prkínka. Potřebujete to bidýlko. Potřebujete k tomu nástroje. A potřebujete tu zručnost, která není až tak jednoduchá. A někdy při tom řezání, šrubování, stloukání, prostě sesazování, lepení, si docela můžete i pěkně ublížit. A to samé je na té duchovní cestě. Nejdříve byste měli si uvědomit, co je pro vás úplně to stěžejní. Najít to dřevo, ten materiál. To, co budete přetvářet. Ve většině případů jste to vy, ale jak víte, tak i ta budka má obvodové zdi dno, má bidýlko, má dírku, kterou ten ptáček do toho letí, anebo třeba 4 sloupky, jenom střížku a dno. Ale tohle všechno musíte nejdříve vytvořit. Teďka, když bychom to vzali i z toho pohledu, že nejdříve byste byli v takovém prázdnu, že byste museli i to dřevo někde získat, pak ty jednotlivé stěny, ty destičky nařezat, ohobovat je, tak byste zjistili, že pojďme to vzít z kraje. Máte nějaký špalek dřeva, z kterého
který vlastně jste získali, nebo jste se dohodli s nějakým stromem, že vám je poskytne, nebo už byl starý, tak jste použili vlastně to dřevo a přinesli jste si domů takový špalek, dá se říct, toho dřeva. A teďka musíte vzít pilku a tou pilkou nařezat ty jednotlivá prkínka. No, a když budete řezat, tak najednou zjistíte, že to není až tak jednoduché řezat. Že ono v té mysli, když jste si to představovali, jak to budete dělat, tak to bylo poměrně jednoduché. Ale najednou ta pilka uhýbá doleva, doprava, najednou ta destička je nahoře tlustá, dole tenká, prostě není taková, jakou jste ji představovali si. Když to budete sekat sekyrkou, tak tam bude někde suk a štípne se vám to tak, že se vám to nebude zrovna líbit. Bude to trvat poměrně dlouho a možná, že těch špalíků zničíte spousta, než se vám podaří si připravit ty základní destičky, kterým budete ještě muset dát tvar a podle toho plánku, který jste si na začátku udělali, uděláte ten základ té budky, který začnete dělat. A to už jste poměrně dost daleko, protože představte si, že vlastně máte mnoho návodů, jak duchovně na sobě pracovat, jakým způsobem řešit. Jsou doslova tisíce knih a návodů, jak pracovat se svým tělem. A podívejte se na ty autory těch knih, a já jich pár znám. A mnohdy ti lidi si nevědí sami ze sebou, prostě neví si ze sebou rady. Protože mluvili o něčem, o nějaké problematice, která je jenom jako kdyby, jak to říct správně, je v tom soukolí jedním kolečkem a oni se dostanou do mrtvého bodu, kdy vlastně jako kdyby potom nemůžou dál. To je ta nadstavba. Nebo zjistí, že ta ulička je slepá. Že prostě tady už nikde to dál nevede. Znáte to, jdete najednou a teď ta silnice končí a je tam zeď. A vy se musíte vrátit úplně na začátek té cesty a jít jiným směrem, znovu hledat. Ti z vás, kteří touto cestou už jdou delší dobu, tak víte, že tato cesta je velice složitá a že mnohdy máte opravdu už jako ty chutě to všechno hodit za hlavu a říkáte si, jakou to má smysl. Pořád to zkouším, pořád to nejde. Jsou to ti lidi, kteří hledají a hledají třeba i upřímně. Prostě musí se naučit ty destičky zkrátka opravdu vyřezat správně. Naučit se s tím nástrojem pracovat. A ty mnohé pokusy, které budou, nakonec povedou k tomu, že už budete vědět, jak tu pilku chytnout. Jak prostě opravdu řezat, aby ten řez byl rovný. A i na druhé straně rovný. A najednou už si řeknete, tyjo, tolik jsem toho zkazil, ale už jsem se naučil ty destičky vyřezat. Mám destičky. Teďka je potřebu ohoblovat. A znova budete hoblovat a nepodaří se vám to moc krát a budete muset řezat nové destičky, protože jste je zkazili. A to řezání už vám půjde dobře, protože to už máte zmáknuto. No a potom budete hoblovat a v jednom okamžiku už vám ten hoblík v těch rukou bude poslouchat a ty destičky vyhoblujete správně. Budete mít nařezané destičky, budete mít je nahoblované a teď se budete učit vyřezat tam tu dírku nebo dírky na ty sloupky. A zase zničíte spoustu destiček, protože
to nebudete umět. Až nakonec se vám to opět podaří. Zvládnete třetí věc, udělat dírky na ty sloupky. Potom budete sestavovat z těch destiček tu budku nebo to krmítko. A budete muset se zase naučit, jaký úhel tam máte použít, aby ta střížka byla správná. Abyste ji správně sesadili. Abyste ji eventuálně něčím potáhli, aby to dřevo se hned nezničilo, když bude na něho pršet a pálit sluníčko. Takže na to budete dávat třeba nějaký bonský šindel. A budete se muset naučit, jak ten bonský šindel na tu střížku dát, aby to bylo pěkné. Jak to správně zařezat, 3krát se říznete u toho. A zase vám to moc nepůjde, budka už je skoro hotová. Ale ta střížka na tom ještě pořád nesedí. Ty sloupky, které se snažíte udělat, zase se vám dlouho nebudou dařit. Budete pořád ty hranolky řezat a hoblovat a hoblovat. A nakonec se to všechno začne dávat dohromady. Já to celé přeskočím, i to natření, i ty obruby, prostě, které se tam dají, to sesazení a pak zavěšení té budky. Ta budka bude hotová, když už potom budete vytvořit novou ptačí budku. Tak už lehce. Už budete vidět, jak nařezat ty jednotlivé prkenka. Už budete vědět, jak je dáte nahoblovat. A ta vaše zručnost, protože jste tím prošli, velice dobře zafunguje a už to zvládnete. A i velice rychle tam vyvrtáte ty díry a uřížete ty kolíky, ty podstavy, všechno. Budete vědět, jak udělat střechu, jak ji potáhnout třeba tím bonským šindelem, jak to správně k té střížce připevnit. A jak to správně zavěsit, aby to krmítko nebo ta budka byla ve správné poloze. To všechno vám umožní to neustále opakování a ta zkušenost, kterou s tím budete mít. A potom budete se muset naučit, co ti jednotliví ptáčci mají rádi. A kdybyste nepřijeli, nebo kdybyste si jenom tak nedošli do toho Zverimexu a nekoupili si nějaký ten kokon, který prostě má v sobě ty semínka a všechno a ten tam nedali nebo nekoupili si sáček, tak byste museli vědět, které to semínko kde nazbírat. Která ta rostlina to semínko poskytuje a najít ji. A i to roční období, kdy ta rostlina ty semínka dává. Tak všechny tyhle znalosti byste museli mít. Dneska přijdete do toho Zverimexu a koupíte si tam plastovou ptačí budku nebo krmítko. Koupíte si tam sojový kokon nebo nějak v igelitu nějakou směs semínek. Ta budka už je vyvážená a má ten provazek, kterým ho pověsíte někde na strom nebo na plot a nasypete tam to krmivo. No. A jaký je to rozdíl vyrobit tu ptačí budku, poznat ty rostliny a vědět, kdy vám ty semena dávají? Nebo dojít do obchodu a tohle všechno si koupit a vlastně nemuset o tom vědět vůbec nic. Už asi víte, kam mířím. Nebo ti, kteří nad tím uvažují, už ví, kam mířím. Samozřejmě, že to nebylo o tom stavět krmítko nebo ptačí budku. Ale o tom, jak k dnešním informacím přistupujeme. Každý by chtěl vědět, jakým stylem všechno funguje, ale myslí si zároveň,
že když to bude vidět, jakým způsobem to funguje, takže to zvládne. To je to si koupit v tom z Merimexu to plastové krmítko nebo tu ptačí budku. To je ta informace, že jdu do obchodu a koupím si semínka, které ani nevím, co tam vlastně za semínka jsou. Ale vím, že ty ptáci je mají rádi. Někdo tu informaci má a vy ji nepotřebujete mít. Vy přijdete a spolehnete se na to, že ta informace je správná a koupíte si to. To je ten způsob, jak dnešní doba funguje, jak věci dostanete, ale kdybyste je měli vyrobit, kdybyste je měli najít v přírodě, tak jste úplně v pasti, vůbec nevíte, která bije a vůbec to neumíte uchopit. Nikdy jste tu pilku v té ruce nedrželi, nikdy jste nedrželi sekyrku, nebo dláto, nebo hoblík. Na to žvrtačku se šroubkama a kdybyste to jednou zkusili, tak byste zjistili, jak je to těžké. Ale člověk, který postaví to krmítko nebo tu ptačí budku, už potom postaví psí boudu. A nebo dům. Má základní informace začal úplně od píky, od začátku a naučil se pracovat s tím dřevem. Ví, jak uřezat prkénko, ví, jak ho ohoblovat, aby bylo rovné. Ví, jak ho zařezat, jak ho zabrousit, jak ho sestavit, jak do ní vyvrtat díru. Vším tím si prošel. Dnešní svět je virtuální, je teoretický. Máte miliony návodů a tisíce různých podcastů a podobných věcí i pořadů tady tohoto formátu, o kterém teďka mluvím. Ale to není o tom přijít do Zverimexu a koupit si krmítko a krmení. Protože právě rozdíl mezi tím si to koupit a vyrobit to a skutečně nazbírat ty semena, mít ty znalosti, mít tu praktickou dovednost, s tím pracovat. To odděluje dnešní mnohé lidi právě od lidí, o kterých třeba vůbec nevíte, kteří nemají tu chuť ani potřebu se nějakým způsobem tady prezentovat a říkat nějaké věci. Proč? Protože oni staví ty krmítka. I ty psí boudy postavili už několik domů. A staví další a další stavby v praxi života. Mají znalosti skutečné, ne ty, které nám přináší dnešní doba a které jsou z velké části zmanipulované. A kdybych měl říct, jak až moc, tak vám můžu říct, že nejvíc, jak si to jenom dokážete představit. To byl ten důvod, proč jsem se potřeboval takhle nějak tak trošku vyrovnat s určitými věcmi a přemýšlet o tom, jak o tom vlastně mluvit. Že celou dobu jsme se tady bavili o nějakých technikách, o nějakých zajímavých věcech. Ono to působí velice moudře, pokud o tom hovoříte. Ale ono, víte, tu postavit tu ptačí budku nebo to krmítko je velice podobné s tím, jak vybudovat kvalitní vztah rodiny. Jak se naučit vychovávat dítě, pochopit to dítě, jak funguje.
jak třeba přistupovat k domácímu mazlíčku. Uvědomit si tu odpovědnost vlastně, jaká nás čeká. Moje děti teďka si koupili psa a teď nám ho přinesli ukázat v neděli včera, bylo to fajné, konečně se pomazlil. A když jsme se bavili, jak pro něho byli, tak oni řekli takovou docela zajímavou věc, která se mi moc líbila, že ti chovatele, kteří jim toho psa prodali, se jich ptali, proč si ho přišli koupit. No a pak řekli jednu věc, že tam přijde spousta lidí a říká, že toho psa chtějí koupit pro své dítě. A oni jim toho psa neprodají. Protože takových psů a křečků a já nevím čeho všeho, které se kupujou proto, aby vlastně ho někdo nikomu daroval. Kdo třeba k tomu ani nemá vztah, kdo to nestojí, proto je tolik těch zvířat potom v těch útulcích a podobně. To je velká odpovědnost mít pejska třeba. Každé ráno, několikrát za den se s ním mít projít, prostě, aby si vybudoval určité návyky. Je to jako s dítětem. Naučit ho ty návyky, aby se vám doma nepočural nebo nepokadil. Aby vám netrhal boty a podobně. To je všechno o té práci a tu dneska moc lidí nechce dělat, nebo na to ani nemá čas. Celý ten svět je o tom odvést člověka od uvažování, co všechno je za tím výrobkem, který třeba si někde koupí. Už dneska málo lidí na něčem pracuje, něco staví. Lidé si dneska rádi věci kupují a tím pádem k tomu nemají vztah. Já jsem možná už tady dlouho vzpomínal, že od malička jsem hodně rád stavil letadla a byl to takový můj život jako model letadel. No a ta doba šla samozřejmě dál a dneska máme tady většinou rádiem řízené modely. Co se týká dronu, tak já třeba drony moc nemusím, protože to lítání s dronem, dron je stroj, který má hodně té elektroniky v sobě a hodně vlastně moc málo věcí můžete zkazit, protože ta elektronika je dneska tak dokonalá, že ten stroj je poměrně stabilní. Když si koupíte kvalitní dron, tak má gyroskop, má spoustu senzorů, kde se to vyhýbá určitým překážkám. Vlastně má to zabezpečení na automatický start, přistání. Relativně to řízení je dost primitivní a má to kameru a podobně. Pořád mám rád ty letadla, které jako kdyby musíte fakt těma pákama řídit a každá chyba vás prostě potrestá. No a vidím to na těch firmách, které vlastně se zabývají tím, co staví, takže dneska lidé většinou chtějí hotové věci. Když to poprvé hned neletí a rozstřelí to, tak je to možná odradí. A dřív ti lidi všechno to stavěli. Každou tu špejlíčku prostě brousili, řezali, prostě vybrušovali tvary, žebra, potahovali. A po dlouhých hodinách nastal ten den D, kdy to letadlo poprvé mělo vzlétnout. A vemte si, že ta obava a to mistrovství, které ti lidi, kteří to už byli schopni potom dát dohromady, tak bylo velké. To byla třešínka na dortu, že to letadlo letělo. A ta cesta k tomu, aby letělo, byla dlouhá. No a my všichni chceme letat. Ale nechceme, aby ta cesta byla dlouhá a aby byla těžká, aby jsme se u toho několikrát řízli a několikrát prostě zamazali, zaprášili, museli znát spoustu řemeslných dovedností, aby nás to vůbec k tomu výsledku dovedlo. A já ještě dodám, že spoustu těch informací, které dostáváme k tomu, ty návody, jsou zcestné a nikdy nás k té vlastně
cestě, správné cestě nedovedou. Ty GPS souřadnice jsou záměrně prostě posazené jinak. Jsou manipulované. Jako téměř vše. Teďka za tu dobu, co jsem nevysílal, tak jsem měl spoustu těch pořadů, které jsem tady připravoval, které jsem dával dohromady. A které vás tak trošičku budou moct nasměrovat k těm věcem, o kterých nemůžu moc mluvit. Musíte na ně přijít sami. Ale ty indicie dostanete. A budu se bavit teďka mám pro vás připravený docela velký seriál, kde jsou skvělí lidé, kteří v minulosti přinášeli fantastické zprávy. A budeme se o nich bavit tak trošičku jinak, protože oni vždycky zase v tom kontextu těch dějin byli posunuti tam, kde to vůbec úplně není tak správné. A já zkusím vám k tomu říct pár vždycky slov, kde vás tak trošku budu se snažit popostrčit tomu, ať ten příběh jejich životní, anebo ty informace, které se běžně k lidem nedostanou, tak abyste začali vnímat v jiném úhlu pohledu. Abyste ty informace si začali spojovat, dostanete k tomu určitou indicí. A uvidíte, že najednou vám to všechno bude dávat jiný smysl. A pomocí tohohle se začnete dívat i na ten svět jinak. Kdo tohle pozvání přijme, tak samozřejmě budíš vítán, kdo ne. A bude chtít poslouchat zprávy fantastické z tohoto světa. A nebo bude se chtít jako kdyby pořád rozčilovat nad tím, kam ten politický systém jde. A jak stejně na to stále naskakujeme a jdeme podle těch předem určených mantinelů. A když ten člověk udělá tohle, tak následuje tohle a tohle a tohle. Stejně vás to nakonec do hrady přivede. Jako ta ovečka, která prostě bloudí po tom velké pastvině, ale nakonec stejně s tím davem se přidá do něho a přijde k tomu ostříhání stejně do toho salaše. A vždycky o tu se přijde. Já vím, že naznačuji, že mluvím v hádankách. Je to důležité. Protože to má tu vaši intuici tak trošičku jako nabarat k tomu, aby začala fungovat. Abyste na věci začali přicházet, abyste si je spojovali. A taky, abyste byli v pozoru, když právě přichází tyto věci, že máte přijít zase se do toho stáda nechat ostříhat. Takže teďka vám tady budu dávat zajímavé pořady, uvidíte, ty budou takové odlehčené, budou faktické a mám jich tady asi na 200, kde jsem pracoval na tom a doufám, že vás budou bavit. Dneska jsme se bavili, jak si postavit ptačí budku. Víte, že to s budkou moc nemělo společného, ale doufám, že ten příklad, který byl, až si dovolím říct, že stupidní, tak pokud na tom opravdu necháte pár minut uvažování a přemítání, pokud jste to nikdy nedělali, že byste si to zkusili. Jenom z ničeho úplně obyčejného takhle vytvořit, tak uvidíte, jak je to ve skutečnosti docela těžké. A to je začátek. A pak si řeknete, teď už jsem tak daleko. A už si postavil svoji první ptačí budku. Krásný den, přátelé, zase někdy příště.